No, Pražáku, teď sní o životě ve venkovském domě uprostřed dechberoucí přírody a pryč od ruchu velkoměsta. Současně to však znamená vzdát se všech vymožeností města, jako jsou obchody, restaurace a služby. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravuji nová video o životě a zajímavých místech v Praze. Budu proto rád, pokud mi dáte odběr. V dnešním videu se budeme věnovat budoucnosti bydlení ve městě. Jestli je odchod celé řady lidí z Prahy trvalou změnou nebo jen přechodnou záležitostí. Celá řada věcí svádí lidi k rozhodnutí opustit Prahu. V prvé řadě jsou to ceny nemovitostí, protože bydlet v Praze je velmi drahé. Pokud byste měli zájem koupit běžný řadový rodinný dům v průměrné lokalitě, jako je například Zahradní město nebo Chodov, tak si musíte připravit 12 milionů korun. A pokud byste měli záruku na samostatný rodinný dům, tak vás bude stát 17 milionů korun. Musíte se tak připravit na pořádně vysoké splátky hypoték, které se běžně pohybují mezi 35 až 60 tisíc korun měsíčně, což je pro velkou část rodin velmi těžce dostupné. Jak kdysi shrnul Paroubek. Dámy a pánové, nechci se vás z vás to má. A právě na venkově si můžete za mnohem nižší cenu pořídit prostorný dům s velkým pozemkem a to je pro mnohé Pražany velmi lákavá představa. Přechodu na venkov samozřejmě nahrávají také omezení v souvislosti se současnou pandemií, kdy lidé ve městech musí trávit prakticky veškerý čas uvnitř bytu nebo se vydat do parku, který je ale zpravidla přeplněný. Venkovu hraje do karet i to, že všechny atrakce města, jako jsou restaurace, kavárny, divadla a další, jsou zavřené. Trendu stěhování na venkov pomáhá i současná možnost práce z domova. Velké technologické společnosti, jako je například Google nebo Microsoft, mění benefit příležitostné práce z domova na trvalé řešení. Většině svých zaměstnanců umožňují po skončení pandemie zůstat doma alespoň 50% pracovního času. A nejsou sami, kdo o tom takhle uvažují. Bude odklon od Prahy trvalý? Dle mého názoru bude trvalý jen u malého počtu lidí, a to zejména u mladých rodin, u kterých hlavní živitel bude mít možnost práci z domova nebo bude moct najít pracovní uplatnění na venkově. Vidím proto dva důvody. Rodiny mají největší potřebu prostoru a zároveň jsou pro ně ceny nemovitostí v Praze nejméně dosažitelné. Za to mladí lidé dají určitě přednost bydlení v Praze, kde mají mnohem více pracovních příležitostí a volnočasových aktivit. A lidé v pokročilejším věku mají již v Praze pevné kořeny a nemovitosti nakoupili dříve. Já se město určitě nechystám opustit a dle mého názoru Prahu a další metropole zásadní vylidňování zatím nečeká. Můj názor vychází více jak 11leté praxe realitního makléře a experta na Prahu. Mimochodem, mám pravidelně v nabídce krásné a prostorné byty v Praze, stejně tak úžasné domy na venkově. Podívejte se na můj web a kdyby vás cokoliv z nabídky zaujalo, ozvěte se mi. Každý týden pro vás na kanálu Žít Prahu připravuju nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze. Budu moc rád, když mi dáte odběr. Těším se příště na viděnou.